Zdravím vás, nového hra, ten takové 13 díl z Project Overpowered. Za kamerou jsem tentokrát nic neudělal, takže já nemám co ukázat. Každopádně v první řadě, jako vždycky, bych vám chtěl obrovský moc poděkovat za úspěch minulé epizody, protože za nějaký dva dny jste tam nechali něco přes 70 lajků, takže díky moc. A pokud se vám tahle epizoda bude tak líbit, tak na urč určitě na nezapomeňte hodit like. A taky samozřejmě, jako na začátku každého videa, bych chtěl obrovsky moc poděkovat všem sponzorům kanálu. Opravdu si cením vaší podpory a doufám, že si ji zasloužíme nadále. Samozřejmě, kdyby to byl někdo nový, komu by se můj content líbil natolik, že by mě chtěl finančně podpořit, tak může skočit pod video, kdo nás a jako bonus dostane to, že moje videa uvidí dřív než všichni ostatní. Tak jo, pustíme se do toho. Jak jsem říkal, za kamerou jsem nic neudělal, myslím, že jsem možná chviličku avkoval a rozšířil jsem si tamhle akorát farmu na IMC. -čka. Už tady máme zase tři Powerflower Bonsai poty, takže si můžeme asi udělat zase další týr. Já se teda podívám, takhle dohromady to má teda 116 a když se podíváme na MK11, na Mark 11, tak tam má nějakých 116,09, takže to vychází skoro přesně akorát. Takže bychom měli mít, měli mít všechno na tu, na tu Mark 11. Takže to bych na začátku epizody eh, rychle udělal. Nevím, jestli na to mám všechno, na to nemám vůbec nic. Na to už nemám ani ten metr vyrobený. Dobře, takže ten bude muset ještě teda vyrobit. Takže tady máme lime metr a rovnou si toho vyrobíme víc. Tady máme yellow metr, orange metr a nevím, jestli můžeme ještě dál. Asi jo, white metr a potom máme teda až uh, fading metr, myslím ne. Jo, fading metr, ale ten uh, zatím nepotřebujeme a hlavně na něj mají MC, takže to nemá cenu řešit. Tak a my potřebujeme teda lime, takže si tady vyrobíme lime relay a lime kolektor a z něho teda vyrobíme zase opět ten, ten kompresovaný kolektor. Takže takhle a teď si můžeme vyrobit Mark 11 Powerful uh, Powerflower Bonsai, pod který nám bude generovat už 78 milionů uh, EMCček za tik, což je, což je hodně dost. Teda za tik, za, za, vteřinu to je, myslím, ne? Jo, za vteřinu, mám jsem řekl, blbost, to by bylo 20 krát tolik, že jo? No, dneska bych si chtěl rozšířit trošku uh, tady ten Evaporation Chamber. Uh, za prvý musíme postavit druhý ještě, který bude předělávat ten brine na Lithium, ale psali jste mi do komentářů, že je docela dobrý se vykraftit ještě druhý, nebo postavit ještě druhý, uh, který mi bude ten brine vyrábět. Já si nejsem jistý, jestli toho lífe, je, ale potřebuju tolik na to, abych musel mít tady tři evaporation chambery. Když se tady podíváme na lithium, na co všechno ho budeme vlastně potřebovat. Jediný, na co ho teď potřebuju, tak je watch of flowing time, ale nevím, jestli ho budeme pak potřebovat na něco jiného ještě dál. Tady pak na tritium, takže na ten DT fuel ho budeme potřebovat. Takže možná se to asi vyplatí si, si fakt ty dva udělat. Takže taky se mi tady radili, ať si to udělám v TIF Aroma Dimenzi. Nevím, jestli mi to přijde, to přijde docela zbytečný, protože stejně říkám, toho nebudu potřebovat zase tak takovou gardu, si myslím. A když jo, tak to můžu kdykoliv jinou, prostě přesunout, že jo. Uh, ale zatím to nemá cenu řešit, když už tady na to, ten ostrov mám, tak to chci postavit tady. Uh, každopádně tak, díky, díky za užitečný rady. No, takže tohle jsme si kraftili všechno minulou epizodu, takže já si, já si teďka v rychlosti vykraftím všechny věci, co budu potřebovat na ty další dva, teda. No, takže takhle bych měl mít už všechno, jenom stačí doplnit tady ty valvy, teda, a potom ten samotný kontroler. A samozřejmě teda ještě musím vyrobit ty solární panely, na ty jsem trošku zapomněl. No, a když už jsme v tom teďka kraftění, tak bych konečně mohl vylepšit taky tady ty faktoríčka, nebo minimálně, minimálně enriching a hlavně infusing na další týr, ale mám takový pocit, že v questech to stejně máme všechno, potom na vylepšení, nebo, eh, takže to můžeme rovnou asi vylepšit všecko. Myslím, že na další týr už bychom měli mít eh, všechno, co potřebuju, ale budeme to zkoušet tady na crashing factory, protože tu zrovna nepotřebuju a vypadá to, že na to bych měl mít úplně bez problémů všechno, takže zkusíme vyrobit a vypadá to, že opravdu ano, takže takhle máme. A ona se mi to splní. Joha, ona stačí teda jenom jedna mašina. No, nevadí, no. Tady ty, ty dvě stejně potřebu předělat, takže ty si předěláme tak či tak. Sice na quest přímo nepotřebuju, ale aspoň na další mašiny eh, o tom vím. Jo, teď se budu muset teda vyrobit ještě nějaký další ty eh, Advance Control Circuity, ale na ty máme všechno, takže to je bez problémů. Tak a ježiš, to jsem to udělal, jsem ji nechtěl vyrobit znova, jsem máčku RKO, milé místo účka. No, co se dá dělat, takže tady máme Enriching a tady máme teda eh, Infusing faktoričko už druhý a teď budeme potřebovat teda ty modré aloiky a modré control circuity, takže ty rychle vyrobím. Jo, ono to vypadá, že jsem vylepšil zrovna tu novou, <laughs> jo. Jsem si říkal, to, že je to tak pomalý a já mám všechny ty upgrady tady, takže já je tady odsaď musím vyndat a přendat akorát do toho dalšího, ať to nemusím uh, dělat ještě jednou, takže tohle se pak můžu hodit do kelu a tebe teda vylepšíme. No tak to jsem taky úplně nechtěl, tak tebe vylepšíme takhle na max. Super, super, už to běží krásně. Tak, už máme nějaký ty Elite Control Circuity a reinforce aloiky, takže bychom měli mít všechno na ještě další týr. A nevím, jestli pak vyrobíme ještě i ten další, ale teoreticky bychom asi mohli, jestli je na něj quest. Takže tady máme teda Elite, elit uh, Faktoričko a tady máme druhý Elite Faktoričko, super. Takže to zase hodíme zpátky na místo a, a podíváme se, jestli je quest teda i na tu další a to vypadá, že už není. Nebo je, je v téhle verzi vůbec Ultimate? Ono tady ani není. Aha, no tak to nemá cenu řešit. Já už jsem tak naučený na ty nové verze, že je tam ještě potom další týr vlastně, že jo, uh, ale tady ještě, tady ještě nebyl, takže to nemusíme vůbec řešit. Takže to máme hotový a teď se můžeme pustit teda Zase dál do těch, do těch solárních panelů. No, to by konečně mělo být 8 teda těch velkých solárních panelů. Doufejme, že jsem počítal to dobře, ale myslím, že jsem jich měl 8, ale semka to teda fakt nepatří. Takže sem, sem, to máme dva. Tady vidíme další dva a. To by se mělo teda zapnout. jsem všechno postavil dobře. Incomplete. To tam mám špatně. Uh, myslím, že jsem udělal všechno dobře. Jo, to já jsem tady zapomněl dát valvu. Kam jsem ji teda dal? Když jsem ji tady nedoplnil, debil. byl. Tamhle jsem dal oboje dvoje. Tak jestli jsem ji hodil jenom do skladu. Kam jsem ji dal tu čtvrtou? A fakt, že jo. Já jsem fakt debil. <laughs> Dobrý, tak to jsem si teda nevšiml, takže teď už by to tam mělo fungovat, jo. Zablištilo se to, takže super, funguje to. Tak a to a samý teda uděláme ještě tady, tady taky doplníme všechny čtyři ty solární panely a mělo by to všechno teda uh, běžet tak, jak má. Že takhle a ještě jeden. No tak, bum, tak super, to bychom měli. Dáme se to zpátky do inventáře a vypadá to, že už to všechno krásně funguje, super. Takže si vyrobíme ještě jeden sink, aby měl každý svůj, abych tady nemusel tahat nějak blbě ty, ale blbě trubky všude. Takže tady dáme sink a máme někde ty pressurized pipeky, myslím, že, nebo kabely. A teď nevím, pressurized Myslím, že pipe by to měla být, ale nejsem se já nejsem. Mechanical pipe dokonce, já myslím, že je to pressurized a ta je na gásy vlastně zase, si zase pletu. Tak, já už sebe nemám žádný styl. <coughs> docela by se hodilo si jich vyrobit víc, takže si tady k sobě nějaký styl vezmeme a vyrobíme si těch trubek takhle víc, tak to by mělo víc než bohatě stačit. No, ten konfigurátor, jo, ten u sebe máme, a, takže se ho hodíme takhle do hodbaru a tady to akorát teda přepneme zase na push, a, nebo na půl teda, zase jsem to řekl obráceně a, a teoreticky to, to by teda mělo už taky začít fungovat, jenom to nedostává teda, že Žádný, uh, žádný, sluníčko, žádnou energii, takže se půjdeme vyspat. Tak, takže by to mělo běžet, jo, už to tady krásně řeve, super, a Brian už se nám produkuje, paráda. Takže odsaď, odsaď to teda zase navedeme, no tak, odsaď to navedeme takhle do toho tanku, ať to má nějaký společný buffer, i když ten je, už plný. A to by nemělo vůbec ničemu vadit, to bude jenom prostě taková zásobárna boční. Tak, a odsaď my to teda takhle navedeme pěkně do toho druhého, uh, druhýho evaporátoru a ten by měl teda začít produkovat lithium. Paráda, super, takže Leafy, měli mít víc než dost a tady hodíme teda ten tank, do kterého budeme tahat to lithium. Takže takhle a takhle. Super. A máme lithium už na světě. Super, už máme skoro jeden bucket, což je všechno, co mu budeme vlastně potřebovat na to Watch of Flowing Time, myslím. Se podíváme, jo, ještě to napsat tak správně, že jo. Watch of Flowing Time tady. Tak potřebujeme jeden bucket lithia, takže to už máme úplně bez problémů, takže si k sobě akorát vezmeme bucket a myslím si, že už bychom měli být schopni ty hodinky vyrobit. Tak, máme tady bucket lithia, takže zajdeme k e, té věži, těm hodinám ve teď se nepamatuju, twist, twist, time twisting clock, nebo něco takového. <laughs> Teď je nejsem jak se to jmenuje, tady se můžeme podívat. Tady to je ten clock tower, jak jsem to řekl skoro, skoro správně. No, takže tady máme item output, tady máme fluid output, takže to tam takhle hodíme jenom. To tam máme teda to litium už hotový. A budeme teda potřebovat hodinky, 8 dark meter bloků a dvakrát uh, blue meter. Takže to vezmeme všecko k sobě, na to bychom měli mít úplně bez problémů. No, už na několik hodinek. Těch hodinek si můžeme vyrobit rovnou docela gardu, jako. Tak a vezmeme si teda ještě hodinky. A teoreticky, jo, ještě ten dark meter blok potřebuju. Bez něj bych to taky asi moc neudělal. Tak, Dark metro bloky, hlavně to nehodí zase furnejsky, jak poprvé, když jsem to dělal. Takže takhle a barabim, barabum a hodinky by měly být tady. Možná. Ono to nějakou dobu asi trvá, tohle to zrovna. Uh, nepíšou to tady. 120 tiků, tak jo, už, už to je super. Tak už máme konečně hodinky. Paráda. Bonsai power too slow. <laughs> no, takže můžeme hnedka zkusit pobustit. Uh, tu u sebe, myslím, mám. clean Starku, nevím, jestli je to teda potřeba, ale teoreticky, když teďka k tomu si stoupnem a já teď nevím, na tlačítku to mám. Jo, na osmičce to mám nastavený. takže když si tady k tomu stoupneme, tak by mi to teďka mělo začít generovat fakt gigantické množství EMCček a jak si můžete vidět, opravdu to funguje. Takže tady můžeme hnedka vzít další a tímhle způsobem my si můžeme v podstatě už dodělat ten projekt úplně bez problému. Co tak koukám, tak v projektu nám už toho celkově ani moc nechybí, takže to by asi nemusel být jako problém. Gem Armor, ten bychom si mohli určitě vyrobit. Tady tyhle ty všechny amulety nebo stony, ten respektive ty amulety už máme hotový. To si myslím, že bez problémů si všechno už můžeme vyrobit. Takže tady už máme zase třetí, takže to můžeme vy to tohle to zrušit a můžeme si teda rovnou, rovnou, uh, komis kam jsme ten, jo tady je, hozený na zemi, super. <laughs> můžeme vyrobit Mark 12, takže to rovnou uděláme, ať to máme z krku. Takže takhle ty relaye si zase předvyrobíme dopředu, ať je máme už vyrobený, potom nemusíme se o to starat. Tak, White by měla být, myslím, zatím poslední, jo, to je zatím poslední, takže to asi teďka uděláme ještě s kolektorama teda, že takhle, takhle a takhle, super, to máme zase všechno a ještě teda může, musíme udělat tady ty kompresované ale ty budeme vždycky dělat podle potřeby, protože ty mají už moc jemříček. Tak, 300, 300 milionů jemříček, každou vteřinu, to jo. A ještě když to trochu pobůstujeme, tak by to mělo generovat x miliard každou vteřinu. Že bychom se teda mohli vyrobit ten pedestal, abych tady u toho nemusel stát, abych se za kamerou těch hodinek vyrobil víc a i těch pedestálů, a aby jsme vlastně mohli na různých místech je mít, že jo. abychom aby jsme nemuseli furt nosit v roce, i když ono by to stačilo, ale zrovna tady u těch bonzajpotů by se hodilo mít ten pedestal. na to potřebujeme teda obsidian, takže budeme muset zase do té do aromy a nějak si ho tady rozpustit, jo. Mělo by to jít jo, lávou v pohodě já vím, blok je 288 bucketů, takže budu potřebovat 4, bloky na to, dobrá? No tady máme dokonce ještě a, a nějaký iron, tyjo, z doby kdysi, kdysi dávno, <laughs> takže ten hodíme do kelu, ten už opravdu, ale opravdu nepotřebuju. Tak akorát jsem si mohl teda jako uklidit v inventář, ale tak co se dá dělat, že? Tak vezmeme si k sobě teda 4, 4 obsidiány, vyrobíme si to jenom jednou zatím a zbytek si pak udělám za kamerou podle potřeby. Takže takhle tady dáme rozpustit obsidián a když to pobustíme, tak by to mělo být každou chvíli přepečený nebo respektive teda rozpuštěný, nepřepečený Takže to máme takhle rozpuštěný obsidian a teď když my si vezmeme teda bucket, tak by to teoreticky mělo jít napustit na, do bucketu pomocí tohohle. Myslím si, že by to mělo fungovat teda. Ale vypadá to, že jo, je tam tisíc malých bucketů. Jo, a tady máme teda bucket uh, molten obsidianu. Super. Takže pojďme domů a vyrobíme si ten pedestal. Musíme si teda vzít ještě uh, ty ostatní věci, co na to budu potřebovat, ale v první řadě si teda určitě uklidím, protože teď mám ten uh, inventář extrémně zabordelený, to už se ani nedá jako. Takže takhle, no, hnedka to vypadá o něco líp. Super, takže co tam budeme potřebovat dál? Teda podíváme se ještě jednou na ten pedestal. Pedestal, tady je tohle 100, takže budu potřebovat 5 red metrů, 10 dark metrů a jeden armor stand. Jo, armor stand ten jsem si ještě ani nikdy nekraftil, takže ho musíme musíme ještě vyrobit a já nemám ani ty klasické stone slepy, on nemá jemsíčka, jak proto toho nemám. A hlavně, že armor stand potom už má jemsíčka, to dává smysl. Dobrý, takže vezmeme si teda armor stand, vezmeme si nějaký eh, metr, že tady napíšu prostě metr a vezmeme si to, co potřebujeme, to by mělo být tady někde u konce. Tak myslím, že tam bylo pět, pět červených a jo, a deset... 10 černých. Tak, a kde se to vyrábí? Fusion Forja, takže to máme tady hnedka za rohem, takže tam zaskočíme a vyrobíme si v rychlosti ten pedestal. Takže, tady hodíme zase ten uh, obsidian, tady hodíme ty tři věci, co jsme na to potřebovali, jo, ty si to vzalo, super a tady by nám to tam mělo vyprnout pedestal, super. Takže to máme pedestal, teď si k sobě můžeme vzít ty dva amulety, <kly> který už jsem si dělal, to by mi mělo splnit questy, který jsme si splnili ještě dřív, než jsme je měli odemčený, ale máme to už hotový, super. Tak, tady hodíme teda ten pedestal a dáme na ně hodinky, když bude budeme potřebovat, tak si je prostě budu brát zatím, zatím bych to nějak extra neřešil. Tak, nemáme už na další Mark 12, na ještě chvilečku, tak to já chviličku počkám. Tak dva tyky vyloženě, tak super, už máme druhý. tak ty by to mělo generovat ty jo, obrov, obro, obrovský množství EMCček jako. No a co to tady po nás chce dál, tady máme nějaký EMC linky, ty jsme si bez problémů měli být schopni vyrobit taky no jedno G, co to pro nás už je, že jo. A tady ty stony, jo, ty se vyrábíou, očividně všechny klasicky v kraftiáku, takže ty si vyrobíme. Stejně budeme potřebovat na ten gem armor, takže bychom je vyrábili tak či tak. Tak tady to všechno můžeme dát už do kelu, to tady nepotřebuju. Takže tady máme teda refined EM link a tady máme compressed EM link, super. Ne, že bych je teda asi teď někdy už potřeboval, ale tak máme vyrobený hlavně kvůli tomu questu, že jo. Tak tady máme mindstone, tady máme lifestone, ne, nemáme, protože nám chybí jo, Body stone a soulstone. Pro mě potřebuju dobře, takže vyrobíme pro mě soul Stone. Ten by měl teda mě healovat, tady ten by měl, e, jo, vsakovat do sebe ty, vsakovat do sebe i e, XPčka, tak tady máme Buddystone a ten by mi měl teda obnovovat Hunger, super a z toho teda vyrobíme ten Lifestone a ještě potřebujeme Angel's Heart Vial, e, jo a na to budeme potřebovat Inferno Claw. A to je co? Jo, jasně, Slime Perlu, Molten Core a Ribbonu. Ribbonu asi někde mám, Slime Perlu možná taky, ale Molten, Molten Core ten asi těžko. Myslím, že Blaze jsem nefarmil, takže o tom silně pochybuju, že tady budu mít a nevím ani o té. Tý... Jo, tu Perlu tady máme, takže to je super. A z těch skeletonů tu Kost, uh, speciální, to je, asi já si myslím, že by tady, tady někde taky měla být, ale nevím, jestli už jsem ji uh, taky kdysi dávno nespotřeboval, takže možná budu muset nafarmit i nějaký klasický skeletony. Uh, kvůli tomuhle. Dobrý, takže zajdeme asi teda do, do nedru, já si tady vezmu můj lootingový meč, jakož na ničem jiným bohužel looting nemám, takže to bude muset hod stačit takhle. Tohle všechno můžeme spálit, protože to nebudeme u sebe potřebovat, i když zrovna, zrovna tohle a možná i tohle bych si u sebe mohl nechat. Já nevím, musí se to nějak aktivovat nebo něco? Musíme to osmičkou, jo, takhle se to aktivuje, to by mělo teda hýlovat a tohle by mělo doplňovat hunger, když je to takhle, takhle aktivovaný. Dobrý, takže to máme. Tady máme looting sword, takže půjdeme na farmy teda nějaký ty, eh, počkej, já můžu dát warp nether, to bude rychlejší, to už jsem teda nebyl ani nepamatuju v nedru. Na eh, nafarmíme si nějaký ty, no, blize a doufám, že tam najdeme i nějaký klasický skeletony, protože z nich potřebuju ty, uh, ty kosti a nechce se mi čekat u obtrapky, takže to uděláme tady. No, tamhle už nějaký klasický skeletony máme, takže to je super, takže už je jenom zabít takovým způsobem, aby mi nespadly, nespadly do lávy ideálně. Tak, umři prosím tě, tak budeme doufat, že to, že to padne tady z těch třech, aspoň jeden. Jeden mi bohatě stačí pro zatím mě. No, Molten Core mi padl hnedka na poprvé, ale bohužel z těch skeletonů mi nepadla, nepadla ta kost, takže těch budeme muset nafarmit hold víc. No, můžeme se to rovnou nafarmit a i ten drop of evil, kdybych si náhodou chtěl někde tu mob trapku dělat, tak ať na to, na to mám vůbec věci, že jo. Tak, ukáž, nepadne mi další molten core, nepadne. Bohužel se skeletonům nějak nechce už spawnovat, takže možná budu muset přelítnout do nějaký jiný, jiný endre fortressky, to je taky dost možný. Vypadá to, že ty stony nějak jako nefungujou, no nevím, jestli jsem je spíš nedeaktivoval tím, jak jsem je, A nebo je musím mít třeba v odbaru, já fakt nevím, nebo jestli vůbec fungujou takhle jako v inventáři, jo, já je musím mít v odbaru, jasně. Takže si dáme do hotbaru a už by měli, už by měli a vypadá to, jo. Super. Jo, už mám tři ty blaze scory. Aha, oni mi padají rovnou do inventáře asi. No, zkusíme zabít i pár vědr skeletonů, kdyby náhodou ty, ty kosti mohly padat i z nich, sice o tom pochybu, ale aspoň, aspoň ten drop of evil si tím na farming, když už nic jiného. Hele, nějaký nový skeleton super, tak budeme doufat, že tady z těch dvou idiotů to padne. Že nebudou tak. Je, ne, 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 ne. Ty dobrý, tak už jenom z jednoho prej. Asi teda ten, ten dole nespadl do lávy, jo, ten spadl do lávy, no. Takže s tím máme smůlu, bohužel. Ale tady nahoře nějaký jsou, to by mi spadnout nemuseli, jsou zrovna dobře na, na plošín. Jo, no tak, z blbýho skeletona mi to nechce padnout. No, super, rybona. Tak, aby bysme měli, tady zabijeme ještě jednoho blaze. Taky mi z něho padl dokonce magma, magmatic core, nebo jak se tomu ne, magma core. Něco takového. No, takže teď už bychom snad měli mít všechno, uvidíme. Nejsem si teda 100% jistý, ale podíváme se na to. Takže otevřeme si tady krafťák a musíme tady ten Angel's Heart Vial. třeba Infernal, Claw, na to bychom měli mít všechno. Paráda, takže to máme inferno Claw. A z toho budeme potřebovat teda ještě co to tam bylo dál. Fertile Essence. Jo, takže další slime perly, další rybony. Oh. Takže tam obtrapka asi bude fakt potřeba, jo. Catalyzing Gland, a to je, z, to je z těch, že jo, z creeperů. Já se zajdu podívat do obtrapky, jestli tady něco nemám. Hele, to tady dokonce mám. A mám tady dokonce i jednu tuhle. Ale potřebujeme dvě, že jo? Potřebujeme dvě. Těch slime perl asi mám dost. Těch, těch, by mělo být dost, ale budeme muset ještě získat jedno, jednu tu věc z toho skeletona, no. Co se dá dělat, no, tak ho budeme chvilku ještě farmařit. No, konečně nějaký skeleton, ty už tady 10 minut tý tam a furt nic. Tak padne? Nepadne, sakra. Jo, tady vedle hnedka druhá, tak ty jsem se nevšiml, tak můžu aspoň přelítávat mezi nimi, a když už nic jinýho A tady ještě jedna, nebo to je nějak propojený? Tady těch mob, eh, mob trabek, co kecám. Eh, nějaké moc, ne, ty jo. Ale žádný skeleton furt. Ne, tamhle vidím jednoho, super, tak pojď sebede určitě padne, jo. to určitě padne, nepadne. Hm, tak nic. No, další skeleton, konečně. Tak pojď sem, tebe už to musí padnout, viď? Neříkej, že ne. Pojď sem, pojď sem. No tak ještě tě je tak trefit, viď? Ne, zase to nepadne, ale tamhle dole vidím nějaký dalšího. Nějakýho dalšího teda. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, sem. A už mi to, prosím tě, padni. No, děkuji ti velice moc. Tak, jdeme hou. A teoreticky bychom měli mít už konečně všechno na to, aby jsme to teda vyrobili. Tak, jenom teda ty ty s tou pěkně otravný zvuk, abych pravdu řekl, no ale tak co se dá dělat. Tak, dvakrát Fertile Essence, super, to bychom měli a teď už bychom snad měli mít Čecko. Jo, samozřejmě ještě mlíko potřebu, ale to by neměl být už Mik. samozřejmě. <laughs> Mik jsem tam chtěl napsat, přesně tak. Tak, vezmu si bucket a musíme si nabrat mlíko teda od, krav, od, kravky. A máme tady vůbec nějakou, nebo budu muset přeměnit s Philosopher Stone, vypadá to, že budu muset spíš přeměnit, dobře. Takže vezmeme Philosopher Stone a jdeme střílet. No, hnedka na poprvý, super. Tak, to bychom teda měli, takže nabereme si mlíko, má jim vypadá to, že má, takže si ho hnedka uložíme. Teď už bychom teda měli mít snad všechno na ten uh, Angel's Heart Water, nebo jak se to jmenuje, něco takového, Angel's Heart, Angel Heart Vial, water. Tak, super, to máme. Co divím, že to nebylo v questech, ale tak co už. Tak a z toho si teda uděláme, z toho si teda uděláme ten Lifestone. Super, takže to by mělo fungovat za jak Body stone, tak soulstone dohromady. No, takže co se týče tady těch questů, tak by měly být všechny splněný. Tady máme dva prstínky ještě. A, pak tady máme už jenom ten Gem Armor a samozřejmě nějaký další Power Flower Bonsai Poty. No, každopádně koukám, že už máme přes 11 trilionů EMCček, takže asi rovnou můžeme vyrobit další tyry další týry ty Takže tuhle tu spálíme a podíváme se teda na Mark 13 už myslím. A ta má teda 1 trilion, takže ten si můžeme vyrobit fakt úplně bez problémů. Takže takhle a vyrobíme si teda tenhle. A podíváme se rovnou i na Mark 14. Večkej, to se nemusel mazat celý. Uh, ta má teda 4... Ne, 3 triliony, takže to si můžeme taky vyrobit úplně bez problému. Takže takhle a takhle, super, to máme i další týr. Uh, týst, tu si teda namožíme znova a dáme jí semka, ať se nám produkují další IMCčka. Teď by to mělo lítat teda vodost ve velkým, protože jsme přeskočili jeden týr vlastně. No a teď už máme teda už jenom ten fading meter a ten teda budeme muset vyrobit uh, v tom... V, Metr, metr, reaktoru. Jo, naštěstí docela jednoduše, ale nemá tu jemříčka, takže to bude muset vyrobit poměrně hodně, ale to, to není zase takový problém, je to 3 q 1 bílej k oranžový, takže to rovnou budeme vyrobit párkrát. No, jestli počítám dobře, tak to budu potřebovat 27 krát na to, abych si vyrobil všechny ty relay a kolektory, co potřebuju. 27 krát na jednu tuhle a pak teda budeme potřebovat ještě samozřejmě na tohle potom nějaký, ale to zatím asi řešit ne, ne, nebudu, protože pochybuju o tom, že na to teď máme i když možná, možná, že už jo, ty brdí, ale budeme na to potřebovat teda tady tyhle ty, uh, ty 15 ty takže těch budeme muset vyrobit víc. No a zatím si ho vyrobíme aspoň jednou, že jo, takže 27 krát, 27 krát na každý, takže, takže vyrobíme 27 fading metrů. Tak, pokud, poku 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 počítám správně, tak bych měl mít dost, takže to teda naházíme sem všechno a snad by se to mělo začít pomalu craftit a vypadá to, že jo, super, tady už se nám teda skládá fading metr, takže rovnou počkáme, až se nám předělá všech těch 27. Tak a to by mělo být, super, 27 fading metrů, paráda. Takže se teda vyrobíme ten poslední, nebo předposlední spíš teda. Týr, týr Power Flower Bonsai poty, což bude teda 15 kovej, takže budeme potřebovat 6, 6 relayů, takže to máme, pak budeme potřebovat 18 tady těchto kolektorů, takže to taky vyrobíme rovnou všecko, tak 18, vypadá to, že jsem se někde přepočítal, já jsem počítal vlastně 9 těch relayů a ne, a ne 6, no tak aspoň nějaký zbyly, že jo, to vůbec ničemu nevadí, tak z toho vyrobíme ten kompresovaný a tady máme teda Mark 15 kový Power Flower Bonsai pot, který nám teda generuje už 9 miliard a tyhle ty teda generovaly kolik? Uh, skoro pět. Dobrý, takže tohle je hodně lepší. A, a, docela i v pohodě na výrobu, jako by bych to tady mohl i automatizovat. Jím siček na to máme víc než dost, kolik bych si teďka z fleku mohl vzít toho white metru. Fakt hodně, takže to asi nemusím úplně řešit, takže přemýšlím, že tady hodím prostě EMC link, normálně klidně tady ten kompresovaný. Uh, Vezmeme si k sobě, vezmem si k sobě, jak se to jmenuje, nodu. I když ono se to bude docela blbě, to budeme to dělat zatím jenom ručně, za tolik toho potřeba nebude, nechce se mi s tím srad, takže to uděláme ručně prostě orange, tak nabereme rovnou celý stack třeba a tři stacky toho white metru, ať se to dobře počítá, nebo respektive nemusím to vůbec počítat, takže takhle, a tady by se nám měl teda vyrobit stack, stack toho, stack fading metru. Taky bych měl dát ke každý tím mašině nějaký ten flux point, nebo flux plak, už se nepamatuju zase co. Tam máme tu kubu, takže tam to nějakou dobu vydrží, ale tady tyhle z generátory to těžce nestíhají, když teďka vlastně toho craftím tolik, tak to hodně nestíhá, ale ten stack to v pohodě ještě předělá, takže to asi za tak si. Nemusím. No, tady máme teda stack fading metru, a 3 teda, předtím ještě nějaký zbyly, super. Dáme tam asi rovnou, rovnou vyrábět i další, protože toho budeme potřebovat poměrně, poměrně, dost, tak ať se nám to už dělá do foraty, super. A my teda začneme pomalu, pomalu pracovat na té final starce, ale prvně z ní asi teda budeme muset udělat ten the final power flower bonsai pod, že jo než se toho budeme moct udělat cokoliv jiného. Takže ten šárd budeme potřebovat, no na to nepotřebujeme ten šárd ani? Jo, to je potřeba tady na ty kolektory, takže 18 jich budu potřebovat těch, uh, těch šárdů. Dobře, takže, uh, počkej, kde jsem se koukal, jsem se koukal z questů, takhle, hodíme si toho do oblíbených. Takže budu potřebovat 18, 18 Mark 15 kových uh, těch, Power Flower Bonsai potů, uh, a ještě 8 fading metrů k tomu, takže já si to schválně rychlosti spočítám, kolik bych toho potřeboval. No jestli počítám dobře, tak bych měl potřebovat teoreticky Uh, přesně 900 taků fading metru na to, abych si vyrobil jednu tu final power floweru. Což jakoby je docela v pohodě, uh, když nepočítám to, že nám nestíhá energie, ale tak to se, dá, to se dá poměrně jednoduše vyřešit a vyřešíme to hned teď, než na to zase zapomenu. Tak rovnou jsem se teda vyrobil 3, abych to nemusel už zase řešit nějakou dobu, tak to rovnou hodím, hodím ke všem mašinám, takže takhle a akorát je teda musíme zvolit správnou, správnou frekvenci nebo správný systém, do kterého se dá, to už nám tady zase spawnou nějaký mob v tom, v té Fusion to je takový docela na prd v tomhle ohledu, ale tak co se dá dělat, ono dokonce i v těch hodinách máme něco spavnutýho, takže whatever. Tak, to by mělo být teda všechno zapojené, takže budeme ve velkým vyrábět ten Fading metr, ať to máme už hotový všecko. Já se tady schválně zkusím vyrobit tady ty logistical transportery, což by měly být v podstatě uh, item trubky z, z mechanismu, takže ty zkusíme použít, rovnou si je i vylepšíme, když tady na to máme věci a uvidíme, jak to budou fungovat, protože ty jsem nikdá moc nepoužíval, takže jsem na ně poměrně. Já jsem si je nedal do toho do takže já ten první týl musím vyrobit ještě jednou. Uh, už nemám žádný stýl, nebo, nebo proč se mi to tam nechtělo, nechtělo dát? Halo? Jo, dobrý, tak. To by se mělo splnit oba questy, teda super, to bychom měli. A nevím, to se splní celá ta linka. Ne, splnili si to krásně takhle ve, uh, ty dva, co jsme už vyrobili. Tak můžeme vyrobit teda rovnou i ten lepší, a ten nejlepší asi pro zatím necháme. Takže takhle, super. Teď teda přenese 4 m za vteřinu, nevím, co to znamená. Asi i temy jako je m? Těžko říct. Jenom teda nevím, jestli to funguje stejně jak na ty likvidy, že na to kliknutím konfigurátorem a můžeme to přenastavit, ale to se všechno uvidí. Takže tady bych to takhle navedl jednoduše. Jo, to se spojilo. A když tady dáme ten konfigurátor, jo, tak to taky můžeme takhle. Uh, počkej, já to jsem teda udělal moc zase. Dáme to tam zpátky a vezmeme si teda ty metry k sobě, takže budu potřebovat orange meter a white meter. Jenom nevím, jak to budu regulovat, no, protože to je 3 k 1, není to 1 k pak bych to asi tolik neřešil, ale jakož je to 3 1, tak úplně nevím, jak to budu nějak regulovat, ale zkusíme to teda udělat takhle. Jo, jasně, ono se tam prostě napumpuje, ta první věc, co tam je. Takže teoreticky, abych to mohl udělat takhle, jo, ono se to bude furt doplňovat dokola, že jo, teoreticky. Pokud to teda vůbec bude fungovat. Jo, už se to rozjelo, super. Takže teď by to mělo doplňovat vždycky to, co je potřeba, ale ono vypadá, že to furt doplňuje jenom ten bílý. Doplní to někde ten oranžový. No, toto asi není dost rychlý. Zkusíme to teda napojit takhle, toho tam víc. <laughs> Když to nefunguje, tak toho prostě zapojí víc. To vždycky funguje. Jo, a teď už to funguje. Paráda. Takže tady hodíme nějaký bin. Ten asi, ne, ten neměl IMC, takže ten si akorát v rychlosti vyrobíme. jestli na něj máme u sebe věci. Tady ten obyčejně by měl víc než bohatě stačit. Nemáme u sebe ani ten circuit Tak tady máme basic bin, takže ten by na to měl víc než bohatě stačit. Takže ten hodíme tady dolů a navedem do něj pěkně ten fading meter. Super, takže tady se nám bude krásně skladovat. Takže už stačí jenom chvíličku počkat, než se nám tady na farmy těch 900, což by teda. Mělo být uh, přesně 576 itemů. Takže až tady bude 576, tak to můžeme vzít a jít vyrobit tu final power. Flowerbond ipod. Bych možná zkusil, teď jen tak ze srandy, jestli na to bude fungovat, ale teoreticky by mělo, nevidím důvod, proč by to nemělo fungovat. Uh, tak to zkusit trochu pobustovat hodinkama. Uh, nevím, jestli teda budou stíhat potom itemy, ale tak to se uvidí všecko. Že takhle, itemy temy stíhají a tady se to kraftí rychleji, nebo kraftí. Funguje to na to vůbec? Vypadá to, že jo. Sice ne až tak brutálně moc, jak jsem čekal, ale, ale jo, funguje to. Akorát teda teď ve velkým ztrácíme jim jak tam není, <coughs> jak tam nejsou hodinky u toho uh, Power Flower Bonsai Potu, tak ztrácíme jim A co se dá dělat? No, už se blížíme k té finální hodnotě, takže to můžeme asi začít brát. Mělo by to být teda 9 staků. Uh, takže teď jich máme, teď jich máme 5, 6, 7, 8, 9. Tak super. Teď bychom měli mít teda úplně všechno, co potřebujeme uh, na tu final Power Flower Bonsai Pot. Takže asi se do toho rovnou pustíme. Budeme to teda potřebovat udělat ve Starshard replikátoru. Aha, to je nová mašina, to ani nemáme. Tak to jsem si nevšim, ty brdio. Tak na to se prvně podíváme, protože to asi dneska už nestihneme v tom případě. A tohle z to, tohle z to asi zatím vypnu. Zatím mám všechno, co potřebuju, takže nemá cenu toho kraftit víc pro zatím, teda minimálně. Takže my budeme potřebovat Star Shard reaktor, nebo cože to bylo, takže se podíváme tady do shopu. <coughs> a bylo to Star Shard, Shard replikátor, nebudu to ani vyslovit. Tak, a jak to vypadá? Jo, tak to je poměrně jednoduchý, nebo to aspoň vypadá jednoduše. A je tam nějaký fading meter, Relay, tak na to už máme všecko, ale máme tam Final Relay, ten se, ten se nedělá z té shardy, asi, asi nemůže ne, jinak by to nedávalo, nedávalo moc smysl, počkej, to se musím teda podívat v rychlosti. Um... Budeme na to potřebovat ten relay, tady tohle to. Jo, to se nedělá. <coughs> to se z toho šáru. Teda, mám nějaký knedlík vrku. To se z toho šáru nedělá, takže to si můžeme v podstatě vyrobit už teď, dalo by se říct, takže to asi rovnou vyrobíme. Budeme to potřebovat jednou nebo, nebo víckrát. Budeme to potřebovat jednou, dobře, takže to vyrobíme jednou, tady tohle 100. Takže musíme zase vyrobit. Já už jsem nemám žádný fading meter, takže ten si tady vezmu. Vezmu si rovnou víc trošku. Tak, no, dva taky jsem zrovna nepotřeboval, ale tak co už. Tak, tady máme teda Fading Meter Relay a z něho uděláme Final Relay. Tak, to by byla jedna věc a já si rovnou asi tady hodím teda čestku a připravíme si do ní dneska minimálně věci, aby jsme to teda příští epizodu hnedka na začátku mohli krásně postavit. Takže, hodíme si sem čestku a připravíme si do ní věci. Takže tady máme ten poslední relay a co tam budeme teda potřebovat dál. Takže jeden Machine Controller, to uděláme všechno potom, tady s těma Machine casingama a podobně. Takže Dark Meter Bloky. 17x, 11 krát red metr bloky, dobře, tak to je v pohodě, takže dáme metr blok, 17x byl teda dark, takže vezmu 17x a 11x red, si pamatuju to číslo správně, takže takhle, to bychom měli, a pak tam budeme potřebovat už jenom čistě ty, ještě 8x teda failing materiály, koukám, takže ty taky musíme ještě vyrobit, takže takhle a osmkrát, myslím to bylo, snad. No, až tak jsem toho vyrobil víc, stejně to budeme vyrábět znova, takže to asi nemá cenu moc řešit. No, teď budeme potřebovat 12x reinforced machine casing, dvakrát klasický machine casing, takže to taky můžeme nabrat. 12x reinforced a dvakrát. 2x... Víš, co jsem to teď udělal? Jo, ono to tam můžu takhle překopírovat, jo, tak to jsem ani nevěděl. Že to jde. Ne... <laughs> to jsem nikdy neskoušel ani, ale nevím, k čemu mi to teda je, ale je docela že to funguje. Takže to by bylo 12 a 2. Jo, to máme. E, teď budeme potřebovat ten machine controller. Na no to budeme muset teda do aromy. Pak potřebujeme small item output. Small item output. A to je všechno, tam žádný likvid ani není. Dobře, takže napíšeme akorát item a to by mi mělo najít v oboje dvoje. Small item output a small item input. Tak, super. Kdyby jsme měli tady ty dvě věci. Teď si vezmeme okrát Reinforced Reinforced. Že to umět napsat, pane bože. Tak, reinforced machine casing a půjdeme teda do Aromy. A musíme to hodit teda zase zase tady portálem z toho z botánie. Aby nám to dalo machine controller. Tak můžeme zase zpátky back, ne back, ale jenom back. Tak a to by mělo být asi všechno. už já jsem tady zahodil se tak fading metru, no, to by nebylo moc příjemný teďka. Uh, takže teď bychom měli mít už snad všechno. Jo, tady to je teda zase 5 na 3, zase, zase lichý počet, takže mi to semka nebude pasovat, ale tak co se dá dělat. No, takže plán na příští epizodu je jasný. Postavíme si teda ten Star Shard replikátor uh, a uděláme si tu poslední Power Floor Bonsai Pod, aby jsme ji měli už hotovou a pak se teda asi podíváme ještě na ten Gem Armor, ať ten máme z krku, tady ty dva bychom mohli taky už dodělat, aby jsme ten projekt i e už měli víceméně hotový. Pak bychom se mohli pustit do toho mechanismu, taky ho zmáknout už teda na hotovo. Si myslím, že by to nemuselo být už teď zase takový problém. Ale to se ještě uvidí. <laughs> Cokoliv může být problém. tady do Industrial Forgoing bychom se taky měli pustit, tam jsem skoro ještě ani nezačal. a pak ten Gestic by taky chtělo asi dodělat růc, to jsem taky skoro ještě nezačal, to tam taky vůbec ne. Čekný na těch bychom mohli zapracovat, když už máme hodinky, tak si myslím, že to bude během, během pár hodin hotový. Tady máme teda ještě extra utility ty máme skoro hotový, takže to by nemusel být problém. Tohle bude pro mě asi největší rakovina, protože vaření v Minecraftu jsem nikdy neměl rád. Reliquiery, to bude akorát hodně farmení, na to by se asi hodilo postavit si tu mob trapku. Endgame challenges, na to jsem se ani nepodíval a myslím si, že některý bychom si mohli už tady splnit. Například tady tohle, to, to je co za číslo. To jsou tisíce, miliony, miliardy, myslím, že to můžeme usplnit, vypadá to, že jo, to, já si myslím, že to bylo 10 trilionů, ale jistě si nejsem, takže to máme tohle 100, tady je 20x final, uh, final power flower takže to určitě nesplníme teď, no a 36x kolosar, kolosal star omega, každý má 422 trilionů, takže to <laughs> asi taky zatím nesplníme, uh, tady v botánii bychom to mohli už asi taky něco málo posplňovat, minimálně tady tenhle první quest si myslím, že už bez problémů, ty runy si myslím, kdybych si do toho dal ten čas, tak taky a, a Gaia, Gardiana, jsme ještě nezabili, takže to nic. Roots to taky nic, Totemic to taky nic, Chikny pro prozatím taky nic, Industrial Forming taky nic. Alpine Energy Stakes tam nevím, Uh, teoreticky, ale až po automatizaci, protože dělá to všechno ručně, to by byla extra rakovina. Tady máme tady ten cobblestone, ten bychom si měli být bez problémů schopni vyrobit, protože to má IMC, takže to by mělo být úplně v pohodě. Uh, Demon metal, ten si ani nepamatuju, jak se dělá, ten se dělal nějakým tím rituálem, myslím. Na to bychom se taky mohli podívat. Uh, a tady tohle toho, to taky bude se nada na vyrábění, protože na to jsou potřeba elitry a ty nejsem si jistý, jestli mají IMC, nemají. Takže těch budeme muset najít fakt mega moc na to. A oni se dají duplikovat poměrně jednoduše. V Dissolving Chamberu a ten taky ještě nemáme. My jsme si museli postavit. No, ne, ne, ještě jsme se nedostali ani do Endu, tak nemá cenu řešit asi elitru. Vaření nic, relikvěry nic. A, tady teoreticky mechanism, mechanism bychom mohli už dodělat úplně. ten DT Fuel si myslím, že za chvíli už taky budeme mít. Takže Endgame Challenges už máme taky pěkně rozdělaný a tady potom e, musíme získat nějaký kapaliny, které by taky nemuseli být snad až takový problém. E, některý budou teda vyloženě, vyloženě, e, normálně bych je nikdy nedělal, ale jenom kvůli questu je musím udělat, takový způsob questu to je, e, ale co se dělat, dá dělat, musíme to splnit a na shop nemá cenu koukat, no. e, A na kreativní věci asi zatím taky nemá úplně smysl koukat, tam budou všude potřeba, jo, jasně takovýhle různý, různý druhy těch, e, kapalin a samozřejmě tady máme už i nějaký, nějaký ty endgameové věci z toho, tady máme tři prdele mečů. No, na to se nemá cenu zatím ani koukat. <laughs> tak daleko ještě nejsme. No, takže tohle bylo všechno pro tuhle epizodu. Já moc doufám, že se vám líbila. Pokud ano, tak není zapomnět hodit like. Pokud ne, dejte dislike. A pokud se do nový tak jak nezapomeňte dát odběr, zapnout si notifikace, ať vám že žádnou příští upload. Ještě jednou bych chtěl obrovským moc poděkovat všem sponzorům kanálu. A kdyby to byl někdo nový, komu by se můj content líbil natolik, že by mě chtěl finančně podpořit, tak může skočit pod video, kde na tlačítko připojit se, jako bonus dostane to, že moje video uvidí dřív Ostatní. Tak jo, na to bylo všechno. Já jsem Mektru a doufám, že si od další video. Čau, čau!